Ahoj, děti, jsme na straně nadepsané červený kruh, no a je to opakovací stránka a máme pokračovat třetím cvičením. A já jenom říkám, prosím, dejte se do práce. Tak přečetli jste si zadání, nakresli a napiš. Tady byla taková nápověda, protože červený dopis jste tady věděli, kam máte odnést, abyste se na té číselné ose, na té vesnici, vyznali. A tady byla pomůcka, tady s dvojkou. Tak, no a řešení posuneme, abyste tady měli celý. Možná, že takhle trošku to zmenšíme. Jo, to vyšlo. Tak. Čtyřku jste měli, modrá, jednička. Když jste odpočítávali 3, 2, jedna, devítka, pět, šest, sedm, osm, devět, šestka, výborně. Tady byla pomoc s číslem dvě, trojka je i hned za, a sedmička, čtyři, pět, šest, sedm, desítka, osm, devět, deset. Máte také tak? Skvělé! I na číselné ose se dokážete orientovat.